Dneska si ukážem, jak stáhnout Counter-Strike 1.6. Takže půjdeme na vyhledávač, nebo na internet, jedno. No tak. Já to nechám malý, no pak to dám do velkého, to je jedno. Napíšem seznam. Sorry, že to má tak zasekaný, jo, dělám tady goučko, jakože CSGO. No to taky udělám video, jako stáhnout, ale to pak až mi napíše třeba do komentáře, jestli mu mám natočit nebo ne, to už. Tak a napíšeme si kotelna. A dáte tady to hned první. Takže Counter-Strike 1.6 neboli Go. A dáte tady Download. A tady vidíte, jsou Counter-Strike 1.6 no, s tím klient a tak. Tak tady to dáte takhle. Takhle prostě tady to dáte. No, stáhnete to, já nevím, jak je to, trvá to asi pár vteřin, mě to trvalo asi 5 vteřin, to ani ne. Tak to si stáhnete, pak se vám na ploše objeví takový ty, on to ukážu, takový, no to si nevšimněte, tady ty dvě kolonky se objeví, tady to je Half-Life, no tak nějak, já nevím. No a tady to je to hlavní, prostě. Ne, já to nechtěl spustit. No a vidíte, že tak vám aspoň ukážu, že to funguje prostě, no. Akorát mám tady to je tak trošku starší počítač už, takže co trošku, už je to prostě starší počítač. Vidíte, jenom se to spustí. Akorát mě se to čeká, protože natáčím a mám internet zapolej a tak. No prostě se vám to spustí. Buď si dělej. Když si buď si dáte normální hru s botama, anebo přes internet. Když si chcete přes internet, tak tady dáte to. A jestli byste si se mu chtěli zahrát, tak choďte na dvojky, nebo mi napište třeba do toho. Bych šel klidně s váma. Tak a tady si vám pak načtou ty servery. Tady vidíte. Všechny prostě, no. A jo, ještě sice to sem jakože nepatří, ale já vám to jenom řeknu, když budete si stahovat skiny do 1.6 Counter-Strike, tak vám nepůjde normální Counter-Strike, jenom přes internet, jo. Takže si rozmyslete, jestli to chcete stáhnout nebo ne. No, tady to si teda stáhnete, tady se vám to začne instalovat. Tak, no a to bude všechno. Takže prosím, odběry, lajky, kdyby něco napište do komentáře, já vám rád odpovědi, napíšu odpovědi třeba, no takže to by bylo pro tady to video všechno, takže díky a čau.